Dobrý den. Když to bliká červeně. Tak je to v prde. To je normálně nejbližší zkratka do pasotonále tady to. Nyní odbočte doleva. Haló! Máme ti tukovi, ahoj! Haló! Buonasera! Ciao, bella! Trafico, Brennero, regularmento, è buono! Prego, pronto, presto! Čau. Una bíra. Dobrý. Asi dobrý. No, je to taková klícka. Ten hotel Sport byl tady někde, ne? A jdem. Hezky. Tak to je moc dobře. Jdeme jíst? No. Ok, jdeme jíst. Hej, tady nejsou lidi! Hej! Hej! Tak jdem! A Danda neumí házet koule! Danda neumí házet koule! Tak jedu, jedu! Jsem čekal nějakou pořádnou Kristiánku.
že si tady jenom tak kecám do té krabičky. Dneska je zase moc krás. To je video, jo? Tak se hezky usmívejte. Jaký to je? Dobrý. Dobrý. Není teplo, viď? Ne. Není vůbec teplo. Je asi minus 9. Ale jinak dobrý. No, že to svítí. Co to bylo jako? Jo. Takže jdeme se podívat do Leňa. Ponte di Legno. Vypadá to tu na takový slabý Harachov. Jako sněhu je dost, takže to bude hodně dobrý. Takže poslednotek číslo 1 není mlha, ale také není sníh, takže Hinca ukáže. Bazénu. Tam mám myslený bazén, ten trojúhelník. Co? Takže protože je nahoře mlha jako kráva, tak jsme sjeli sem, kde teda není mlha, ale není ani sníh. Jsme si mysleli, že tady nebude mlha, ale je to stejný jako nahoře, no možná o maličko lepší. Jenom je tak teplo, že v 1500 metrech ani nezamrzne voda. Skoro. Je trochu mlha a nejde ani nikdo dolů, takže taky nejdeme. Tak dobrou chuť.
jsem jel teď kon dolů? Dobrý. Úplně dobrý? Dobrý je za tři. Výborný. Výborný. To je konečně pořádný slovo. Dobře ty. Máme tady další projev. Já prý nemám nic říkat, protože jsem zbytečně vtipná. A Radečka to uráží. Tak to bylo taky hodně dobrý jako. Pěkně hnusně, tak jsme se rozhodli, že asi pojedeme domů. No, tak jedeme. A co jste všichni zvědaví, co vám vezeme, že jo? Všichni, no? Celý týden nám píšete. Tak čau. Jaký názor? Ano, stejný názor jako celý týden. Nevím, nic, nejsem tady.